ahojte, hezký den všem a vítám vás u dalšího videa. Tak, dneska se podíváme na Bitcoin a na Ethereum. Uděláme si rekapitulaci videa z předminulého týdne už. Než pojďme na grafy, tak jenom jedna důležitá věc. Dneska zvýšenou pozornost, protože ve 14.30 vychází PCE data. Upřímně je jedno, podle mě, jak ty PCE data vyjdou, ale je dobré je sledovat, je dobré vědět, že se to stane, protože většinou to znamená zvýšenou volatilitu v trhu. A už jsem to říkal mockrát, ale moje zkušenost je taková, že vlastně jakmile vyjde nějaký výsledek, ať jsou to CPI a inflační data nebo PCE data, tak ten trh má většinou první reakci, která je fake a ta bývá velmi rychle smazaná. Takže jenom ať víte, že vlastně v těch 14.30 může být nějaká paseka na grafu, ale většinou ten trh má fakt tendenci jako to potom celé smazat ten pohyb. Jo? Jinak nevím, jak by to muselo vyjít, aby to nějak otočilo aktuální můj pohled na celou situaci. Ale jako dobré vědět, že se to stane, takže jenom buďte na toto ready. A teďka, než pevná graf ještě, jedna věc. Rekapitulace videa z minulého týdne, protože my jsme řešili na Bitcoinu dva scénáře. Tam jsem dokonce ono. Tohle byla predikce z minulého týdne, jenom rekapitulace. Byli jsme stále ještě pod value high, pro mě osobně to value high byl nejlepší target toho longu, který jsme měli tady, já už nevím teda odkud, přiznám. Ale byl to pro mě hlavní target. Přiznám se, že jsem exitoval kolem těch 52, 54, protože mě zajímalo, jaká tam potom bude price action. A teďka nám důležité je to, co tady vlastně opakuju skoro každý týden, že vlastně pokud obchodujete, nebo pokud člověk sleduje market strukturu, tak jsou vždycky hlavní levely u BTC tyto. Nebo u BTC, celkově vlastně v tom trhu. Jo? Když máte nějaký range a obchodujete podle teorie range, tak vlastně reclaim value low většinou vyvolá pohyb k POC, a value high. A to jsou dva nejlepší targety, který ten aktuální range má. To je prostě princip range tradingu na weekly grafu, denním grafu, i 15-minutovém i minutovém grafu. Prostě jo, reclaim value low vyvolá pohyb k POC a k value high. Naopak propad pod value high vyvolá pohyb k POC a value low. To jsou prostě nejlepší targety, které vlastně můžete mít. Co se stane, když vlastně value high ale překonáme? Což se teďka děje? V momentě, kdy vlastně value high překonáme, tak se aktivuje tady ten scénář, který vlastně by měl velmi rychle nás poslat k monthly a weekly. My jsme teďka tady, jo, u té monthly a weekly a jsme nad value high. To znamená, v momentě, kdy vlastně vy jste nad value high, tak nejlepší target a jediný jako nějaký zásadnější je prostě předchozí high. Jo, cokoliv mezi jsou nějaké, řekněme, intradenní zastávky nebo nějaké levely, kde vlastně můžeme třeba sledovat jako reakci, ale ten hlavní target, dokud je cena nad value high, tak je prostě předchozí high, v tomto případě vlastně all time high. Doplním ještě jednu věc skrz tady ty range, protože vlastně dokud jste pod tím value high, tak je pro vás stále validní volume profile vlastně tady toho range, jo, předchozího. To byl nějaký rok 21. V momentě, kdy vlastně překonáme to value high, tak pro mě vždycky už přestává být validní tady ten volume profile a už to tahám vlastně pro celou tu strukturu. To znamená, že vezmu fixed range a beru to vlastně od píky, znamená vlastně tady ta rovina musí být zhruba stejná s touto. To ještě trošku poladím, potřebuji dát trošku níž, vezmu to zhruba odsud, aby to vycházelo nějak takto. Jo, tady to zhruba vychází na stejné low. A beru vlastně, v momentě, kdy překonáme value high, tak už beru volume profile pro celou tady tu strukturu. A úplně basic pohled je ten, dokud jsme nad value high, tak ten trh je prostě bullish. Jo, market struktura je bullish a mělo by to směřovat k předchozímu high, v tomto případě k all time high, jo? To je vlastně úplně basic pohled, který byste měli mít. V momentě, kdy praskne value high, tak ten trh má většinou dvě šance, jo? Pokud by praskl nějakých, já nevím, 56, tak ten trh ještě nemusí nutně být bearish, může to být fakt jen nějaký fake out, ale poslední šance na nějakou otočku potom je tenhle level. Protože tady ten level nejen, že to je nějaká weekly, která už samozřejmě jako je otestovaná, ale je tady tohle z toho. Je tady previous high a v momentě, kdy vlastně by tohle z toho prasklo, tak pod náma není nic. Nada. Zero. Jo, pod náma je tady nějakých 30k, ok, value low, ale jako vzhledem tomu, jaká je tady price action celou tu cestu nahoru, tak pokud by prasklo 47, 40, já nevím, 48 až 50 plus minus, prostě tady levely kolem tady toho předchozího high, tak to bude absolutní hnůj. A nebude to vůbec dlouho trvat, jo, bude to prostě absolutní mayhem. Takže na to bacha. Tohle je pro mě absolutní bearish macro level. A první známka bears je pod tím value high, který vychází aktuálně na nějakých 56, 55,800. Teďka, doplním ještě jednu věc, protože my jsme řešili, tohle byly scénáře vlastně u BTC, a my jsme řešili i ETH. A já třeba se přiznám, že BTC pro mě jako nebylo s tím
bias tak jako zásadní. Pro ně bylo absolutně zásadní sledovat Ethereum. A víte, že na Ethereum jsem byl mega bullish poslední měsíce. Poslední týden nejvíc, protože vlastně long máme od nějakých 2600 s targetem 3500 USD. A vlastně ETH se pomaličku k tomu targetu prokousává, myslím, že už jsme tam dokonce dneska ráno mi to bralo nějaký ordery finální. A já se přiznám, že pro mě ten level těch 3500 je jako exit. Jo, já vím, že ten trh může jít výš, může tam být nějaké FOMO, může tam být ETF na ETH, všechno se to zblázní. Ale jako tady ty makro levely já je nikdy nepodceňuju, protože jako to jsou levely, které mají fakt, ty mají tendenci fakt ten trh otáčet. A v momentě, kdy ho otočí, tak vlastně, zažil jsem to moc krát, ale vy se koukáte na svůj profit, než jdete spát. Pak vás budí v 5 ráno alert a z vašeho profitu je čtvrtina, nebo třetina, nebo polovina, jo? A ten trh vzhledem tomu, jakým stylem vlastně buduje tu likviditu nahoru, tak vlastně to, co se stalo třeba včera na Bitcoinu, z těch 64, tak tohle to byla malinká ochutnávka toho, jak budou potom vypadat ty vysoký timeframes. Jo, tohle byl dump, já nevím, za hodinu nebo za půl hodiny o 9%. Na altech třeba o 20%. A to je ten náš milovaný likvidní trh tohle, jo. To byl půlhodinový graf. Teď si představte, s tou likviditou, kterou máme tady naakumulovanou pod náma, kdy vlastně nemáme zebraného vůbec nic, jak to bude vypadat, pokud nějaká entita fakt řekne jako this is it, tady bude prostě stopka a já vykládám a vyloží do toho trhu ty svoje karty a ten trh prostě nebude mít absolutně šanci to jako pochytat. Takže na tohle to bacha, tohle se prostě jako bude dít a v určitou chvíli tohle to přijde na těch higher time frames a bude to absolutní pohroma, bude to absolutní apokalypsa a zase bude spoustu zlomených srdcí, takže buďte opatrní. Jo, jako nechytat nějaké FOMO, já vím, že to je mega lákavé, ale jako pumpí fakt kraviny, pumpí ZEK, pumpí DOGE, pumpí RIPPLE, to je jako, já budu vždycky ta konzerva, jako, která k vám bude mluvit, jo, ale protože už jsem si toho prožil dost. Ale pamatuju si přesně, jak to bylo vlastně tady u těch předchozích cyklů, kdy se buduje likvidita a pak prostě někdo řekne jako, stačí mi, prodávám. A teďka, ETH, podíváme se prvně na ETH, pak půjdeme na BTC. ETH má pro mě absolutně zásadní level těch 3,5 až nějakých 3580. Jo, teďka nad tím samozřejmě jako levely jsou, je tady ještě daily 3800 a weekly 4060, takže to třeba jako ještě drží, tak tohle z toho bych využil jako nějaký take profit targety. Ale pro mě osobně jako dobrého pomálu, takže já jsem spokojený jako s ETH už. Podívám se na kanál, jo, zase stejný princip jako vlastně u BTC v tom minulém týdnu, nebo minulém videu, to bylo 2 týdny zpátky. Jsme na value high vlastně celého range, pokud si vezmu jenom profile ještě pro, tady to, jo, vychází to stejně. Takže úplně stejný princip, jako jsme řešili v minulém týdnu u BTC. A pokud je ten trh v takhle zásadní situaci, tak jako tady ty levely nikdy to nepodceňuju, protože já jsem schopný si to chytit i kdykoliv, když mi ten trh dá šanci na 15-minutém grafu, takže jako nepotřebuji moc špekulovat, ale chtěl bych tady vidět něco podobného, co bylo u BTC, to vám ukážu za chvilku. A podle toho se budu pozicovat do longu, do shortu se pozicovat nebudu, protože prostě ETH jako ETH přijde a přišlo mi poslední týden fakt jako mnohem víc bullish než BTC, takže u ETH jako no short pro mě, absolutně jako pravidlo no short, už nikde odsud. Takže budu tady hledat nový long, ale až jakmile uvidím, jestli ten trh dá nějakou price action do strany, pak stejně budu pozicovat, protože pokud vlastně my překonáme tady to value high, tak ano, sice tady jsou jako nějaké dílčí levely, ta daily, weekly, další daily, ale jako princip range prostě, reclaim value high by vás měl poslat v tomto případě zase k nějakému all time high, jo. Takže tolik vlastně jenom pohled třeba na to ETH, pak se podíváme ještě třeba detailně, ale teďka konkrétně k tomu BTC ještě zpátky. A protože já jsem na tom value high na těch 51-52 prodával ten svůj minulý long, protože chci vždycky vědět, co se bude dít, jako, jo, jako když u toho sedíte denně, tak ty šance se vám naskytnou, ale potřebujete vidět prostě jako pěkný setup. To, co bych chtěl teďka aktuálně vidět na BTC, na těch vyšších levelech, ukážu přesně kde, je úplně vzorová price action, která byla tady. Protože tohle z toho vytisknout, naučit, zažít, milovat. Tohle z toho je nejlepší price action, která vlastně ten trh, kterou ten trh může nabídnout, protože to vám dovolí se zapozicovat na obě strany. A pak prostě vítěze necháte jet. Nic lepšího není. Pro lidi je tohle z toho nuda, pruda, jdete do strany ohovně. Ale pro nás je to jediná šance, jak do tohle toho marastu prostě naskočit, protože jako tady do toho naskakovat, jo, kdo naskakoval, tak vlastně potom tady máte 15 minutovou nebo 30 minutovou svíci, která má 8%, tak jako
Jo, to je prostě v pasti. A ten range právě je ochrana. Ten range buduje levely, ten range buduje likviditu a máte se potom kam skovat. Jo, naskakování v těch trendech, tam se prostě jako není kam skovat. Jo, ten knot se zastavil tady, ok? Mohl se zastavit třeba taky tady, jo? Tady prostě není jako se kam skovat. Range vám dává bezpečí, protože máte definované high a máte definované low a jako víc jako obchodník si prostě nemůžete v tom trhu přát. A třeba pro mě osobně ten range musí mít určitý specifika. Vždycky je to takto. Tohle je úplně dokonalý range, tohle je prostě lepší fakt jako nenajdete v tom trhu, jo? Tohle je přesně nejlepší na obchodování, protože máte definované high. Dokud ten trh vytváří stále vyšší maxima a vyšší minima, tak to není range. Range je to v momentě, kdy to vytvoří nějaké high a ustaví to nějaké nižší low. Pak máte definovaný range, máte definované maximum, máte definované minimum. No a vlastně úplně basic je ten, že sleduju 15-minutový graf a beru odchylky. Bral jsem short tady, přesně tady. A bral jsem long tady. Targety. Jako vždycky. Value high, POC, value low, previous low. Ze shortu, z longu, value low, POC, value high, previous high. Ale nezapomenu na to vždycky, jaká je market struktura na těch vyšších timeframes. A ten trh je stále bullish. Já vím, že jde nahoru rychle, že všichni jsou bullish a úplně by si to jako říkalo nějaký výplach, ale jako BTC jako nemusí, on jakmile se to dokončí, jak to poznáme, ale nemá cenu to jako předbíhat ten trh, jo. Market struktura je stále bullish. Weekly graph bullish, daily graph bullish, 4hodinový graph bullish, 15 minutovky bullish. Jo, takže nemá cenu se s tím prát a je dobrý být agresivnější teďka na shortech. Já jsem třeba vybíral skoro všechno vlastně po té cestě dolů tady. Ale longy jsem nechával jet a plánuju to dělat takto dál, dokud neuvidím fakt jako otočení market struktury. To vám ukážu přesně za chvilku, jo. No a vlastně potom, tohle to byla pro mě jediná šance, tady ty lows, jak nastupovat do BTC. Takže když třeba jsem prodával na 52, tak jsem znovu nakupoval za 3-4 dny za 51 zpátky, protože ta cena je irrelevantní. Důležitá je price action. A vlastně to, co chci vidět teďka u BTC, tak je to samé, co jsem vlastně viděl tady. Jo, protože my jsme nad monthly, tady byly ještě dva daily levely a já jsem tady úplně jako vysátý, já tady nemám žádný pořádný levely. Takže úplně z pohledu jako basic range, nemám rád, když ten trh končí nějakým takovým topem, prostě spike jenom a to je jako decit. Mám rád, když ten trh si dojde pro ty předchozí highs ještě, když je zebere ještě jednou. Takže pro mě jako jediný setup, který beru jako counter trade, je tohle 100, nějaké SFP. Otestování hlavně té weekly a SFP na tady to high. Dokážu si potom představit, že by tady mohl být nějaký jako krátký short. Pokud tady nebude SFP, tak jako rovnou all time high. Jo, tady už, já už tady nic nemám, už jako... To je poslední level, ta weekly. A teďka tady short žádný prostě nevidím, pokud se to vylije rovnou, smula. Nemám pozici. Ale já chci prostě vidět nějaké formování range. Tady třeba tady ty lows jako dobré. Jo, samozřejmě úplně se vybízí, to samé jako naopak. Ale zároveň... nemyslím si, že to je teďka reálno. Pokud ty PCI data nebudou nějak jako hodně pomáhat tomu, tak BTC má odisy pro ty lows sahá, protože i tady ten spike, který tady byl, těch 10% dolů nebo 9%, tak stejně vytvořil nějaký vyšší maximum. Takže jako jo, je to level, se kterým jako v hlavě počítám, ale vzhledem tomu, že tady nemám vlastně nic, já tady nemám vůbec jako žádnou konfluenci, já tady mám prostě jenom jako předchozí low, tak je za mě velmi slabý. Takže co já bych chtěl vidět, se přiznám, je nové yearly high nebo nové all time high a potom podle toho, jak by vypadá ten range, tak se pozicovat znovu. Teďka, proč to longuje na 60? Protože to longuje na 60 z jednoho prostého důvodu. Market struktura je zatím bullish. Pokud praskne value high, budu velmi opatrný na nějaké potenciální longy. Pokud praskne těch 55, 700. Pokud praskne 48, tak tam za mě není žádný long až 30 000 USD. Jo, jako no jokes. Jo, prostě teďka jsme stále nad value high, nejlepší target je all time high. Takže to dává smysl. Jo, dává mi smysl tady sledovat v rámci intradays nějaký jako potenciální longy, nebo třeba i zebrání likvidity uvnitř toho range, protože to je, tyhle, tak na vodě tady. Tady fakt není čeho se chytit, takže beru naked POC plus nějaké ty předchozí lows, OK, tady je nějaký intradenní jako trošku potenciál na něco takového, jo, šup, potom asi, ale jako tady to s longama je fakt těžké, jako mega těžké, takže určitě chci vidět prostě, jak se bude ta price action vybíjet tady a chci prostě to, co jsme měli tu, tak bych rád jako přesunul semka. Čmáry, čmáry. Jo, že mě tak nějak jedno, co se bude dít, já tam potřebuji hlavně vidět nějaký sideways range, protože ten tady zatím jako není. A tady ty highs a lows jsou hodně na vodě, protože nad náma není otestovaná weekly, takže tohle z toho maximum neberu jako nějaké zásadní. A tady není otestované ani value high, takže tady to
minimum, neberu taky jako nějaké zásadní, je to teďka takové jako ve vzduchu prázdnu. Takže osobně si počkám, co bude, rád bych viděl tu weekly otestovanou, pak ideálně pullback zpátky k té monthly. Tohle z toho uložit na graf. 56 000 USD, jo? Pokud to praskne, tak začít být jako velmi konzervativní, ale zatím se přiznám, že nevidím důvod k tomu, abychom nešli na all time high celkově u BTC. Jo? K ETH tam vlastně platí úplně to samé, protože ETH má... Jo. ETH má ten level, já se podívám možná na intro. Má lepší. Aha. Jak to máme namalované? Jop, tady. U ETH je to úplně stejné. Tak jo, výplach jako sice pěkné, teďka to máme nějaké SFP net high, ale... Tady se přiznám, že potřebuju vidět ideálně to sebrání toho high. Pak uvidím, co bude. Až potom se brání high. Jak se bude ta price action vyvíjet, protože jako tady já nemám rád moc, přiznám se, že nemám moc rád levely, které jsou prostě jako uprostřed něčeho. Jo, pro mě jako pěkný level prostě zebrání liquidity. Ok, tohle se třeba jako nešlo chytit, jo, tohle bylo bez šance. Protože ten výplach byl brutální a vlastně v momentě, kdybyste brali jako SFP, tak máte 5% stopku. To je pro mě jako... To je pro mě jako psycho, jo, i ten nejlepší vstup tady byl prostě s 2,5% stopkou, já fakt jako ty stopky jdu do procenta, procento a půl, úplně maximálně, jo, když tomu hodně věřím. Takže tady tohle bylo crazy, tohle se to nešlo chytnout, takže a tady teďka chce to počkat, se přiznám. Moc bych tady nevymýšlel, pokud praskne to value high, já už to mám i trendovky, jo, to už je zoufalost, tak když už napínám trendovky, tak už fakt jako čmáram, už z posledního, ale chci vidět, jak se bude ta price action rozvíjet v momentě, kdy vlastně sebereme tu likviditu. Ale jako za mě ETH spokojenost těch 3,5 byl mega level. A vlastně, co bych tady chtěl třeba vidět ideálně, když to dokreslím, je ustavit nějakého low, řekněme třeba tohle low, teď to poje na tu likviditu na 3,580, potom zpátky a budeme tady formovat nějaký range, jo, znovu třeba SFP, super. A pak se brání prostě nějakého předchozího low, jo, něco takového třeba. Trošku to tam prostě jako vylifrovat, zebrat high, zebrat i low, a pak jsem schopný se pozicovat na těch 4,5 až třeba případně all time high, jo. Dokud toho neuvidím, tak jsou slepý, jo, takže nechat to teďka dojet, jako teďka jsme v takové mid fázi, nevidím tam teďka nic jako pěknýho na vstup, nevidím tam nic ani na long, ani na short, ani na BTC, ani na ETH a chtěl bych vidět ještě nové highs a pak podle price action, co se bude dít dál, ale nezapomenu, co jsem říkal k těm makro levelům prostě. Nemá cenu chcát proti větru, jo, na to nezapomínat, prostě ten trh jako může jet na prázdnou nádrž klidně ještě na all time high, úplně v pohodě. Ale tady ty levely jako fakt nepodceňovat. Altcoiny procházet nebudu, ztráta času, altcoiny budou pumpit v páru z USD, protože Bitcoin je bullish, ale altcoiny v páru z BTC to je jako jedna velká bídnost. Ale podíváme se na USDT dominanci, protože tady na weekly grafu je docela pěkný level. Jak jsem ukazoval těch 3,5 000 na ETH 2 týdny zpátky, nebo možná 4 týdny zpátky, tak podobný level, pro mě zásadní, je na USDT dominanci tady. Protože zase, jo, je to furt to samé, prostě je úplně jedno, jestli to je graf, který se dá obchodovat nebo nedá, ale princip s tím trhem prostě hýbe jenom likvidita. A je potřeba něco zničit, abychom mohli pokračovat na druhou stranu. A tady nejbližší likvidita u USDT dominance je pod nějakýma 3,8%. Takže docela pěkná konfluence tohle z toho. A za mě jako USDT dva scénáře. No momento, previous low. Ten hlavní, který tady sleduju, je... Vidíte, že já se tam nahážu, ať to můžu dokreslit. Tohle beru vždycky jako berličku, je to pomocný graf, jako je Bitcoin dominance ETH, BTC nebo dominance altcoinu, taky USDT dominance. A vidím, že vlastně ten kapitál se přelevá z USD do Bitcoinu a do ETH. Nepřelevá se do altu, jo, jako v páru s BTC, protože alty, to, že pumpí alty v páru s USD, jako je sice pěkné, ale důležité je, co dějí páry s BTC. Páry s BTC jako rozhodně nepumpí, jo. A vidím, že ten kapitál se přesouvá do BTC a do ETH.
a tím pádem i altcoiny teďka rostou, ale nemají zatím vůbec nohy. Ty páry z BTC jsou jako fakt slabotka. Včera téměř všechny grafy, co sledují nové low v páru z BTC. Ale tady si myslím, že by mohl být docela zásadní okamžik, pokud sem dojdeme. Takže tady sleduju dva scénáře, USDT. Je to graf, který trvá, nemá co tady sledovat nějaký 15 minutovky a podobně, prostě denní nebo weekly graf. Ale pokud ten trh překoná nějakých 5,8, tak je konec. Je to v prdeli, jo, jdeme na nové asi all time high, možná u toho USD. Že tady není žádná rezistence až toto, pořádně. Ale princip stejný, jo, reclaim value low zase, POC, value high. Reclaim value high, předchozí high. Dokud jsme pod tím, tak nejlepší level na potenciální otočku je až tady, kolem nějakých 38%. Takže uvidíme, jak se tam bude všechno potkávat. Ale určitě bych tady ten level nepodceňoval, pokud bude USDT tady, tak jako opravdu mega, mega opatrnost, protože tady ty SFP většinou potom prostě mají tendenci vyvolat fakt jako brutální dilda nahoru. A bullish dolar jako nechcem. Teďka, to by byl konec pro celý ten trend. Takže jo, za mě takto, a kdyby cokoliv, napište, víc toho nemám, pracujeme hod s tím, co aktuálně trh nabízí. Jsme teprve v polovině týdne a weekly svíce už má jako bambilion procent. Takže rád bych vám dal nějaký weekly level nebo daily level, ale není tam teďka jako fakt čeho se chytit. Nejbližší hladiny jsme si prošli, jo, to jsou ty, co jsem ukazoval, prostě weekly nad náma, beru jako slabou dílčí intradenní rezistenci a potom all time high. Teďka v momentě, kdy se dostaneme na all time high, co tam, jestli to je nějaký pěkný short, jako nevím, no, nevím. Myslím si, že to FOMO bude jako brutální. I ta likvidita prostě v tom trhu není, takže je mnohem snažší to ještě pořád pumpit nahoru a likvidovat shortaře. Takže, nevím, nechci předbíhat, to se necháme na příští video. To samé i kdyby překonalo all time high, kam až to může jít, taky až to bude aktuální, jo, teďka nemá cenu si s tím jako zajebávat hlavu. Levely tu ještě pořád nějaké máme, takže uvidíme, co s tím. Takže jo, za mě zatím takto. A dneska nový článek máme na blogu, takže mrkněte. Na blog nedávám analýzy, protože to nemá smysl. Dávám tam hlavně akcie, recenze, videa a takové, jo? Takže mrkněte dneska, myslím z dneska z rána, jo, máme nový článek na téma PepsiCo, docela zajímavé, takže budu rád za feedback i k těm blogům, protože je to pecka. Hlavně si prosím poslechněte audio, protože to je pro mě největší srdcovka. Takže jo, díky moc, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahojte.